Krásný den, je 29. srpna 2020 a několik informací o melounu. Já jsem nasadil jednu sazenice melouna do kalfasu 90 litrů. No a teď vám ukážu ty výsledky, jaký mám. Tady je nádherný meloun, veliký. Tady mám dva, jsou tři melouny a tady jsou taky tři melouny, krásný. No a velká spousta malinkých mimínek melounu. Takže tady jsou tři, čtyři velký. No, jeden takový menší. Hnojivo jsem používal Universal Blue, substrát Profesionál, no a stříkal jsem to Altron Silver. Takže podívejte se, jedna rostlina, jak narostla, jak obrovský je to keř, dá se říct. Já to takhle obejdu dokola, abyste to viděli ze všech stran. Tak a dostáváme se k melounu. Já jsem přehlídl meloun a když jsem šel, tak jsem do něho kopnul a meloun upadl. A podívejte se, jaký je. Snaží se být červený. Tady jsem ho trošku vydloubal, ochutnával jsem. Je sladký, ale není červený. Tak nevím, jak to letos dopadne s tím dozráváním. V loňském roce byly melouny nádherný, sladký, úplně super. No a letos to je tak trošku horší. Ale to nevadí. Já už se těším na příští rok. Tak roubovaný meloun. Pokud budete mít zájem o roubovaný melouny, už si je objednejte. Natočil jsem video o roubované zelenině. Je to na Facebooku, je to na YouTube. A rozeslali jsme 15 000 mailů, že můžete objednávat melouny. Tak to je všechno o melounech. A já se těším v Boskovicích někdy. Naschledanou.